Lítáme kam? Do Peru. Do Kúska. Po 26 hodinách přitáhnu v Kusku. Ještě do Tadílkovo. Venku je příjemných 10 stupňů. Zima jak prase. 3,5 tisíce metrů nad mořem. Letisko, on tam moc vidět není. Každopádně první taxík nám nabídnul 40 soles, nebo co to je? A druhý 1,25, takže dobrý. Ještě jednou vás zdravím. Doufám, že se máte všichni moc dobře a že se vám třeba video už líbí. Každopádně první den, co jsme přiletěli do Kuska, jsme si prošli město, především se aklimatizovali na tu nadmořskou výšku a vzduch tam. Dali jsme si nějaké dobré jídlo, dobré pití a hlavním úkolem dne bylo zajít za Jeremym, což je náš průvodce pro následující týden v Amazonu a domluvit se s ním na další den, kdy jsme společně odjížděli autobusem. Máme další den. Jo, další den. Jsme nabalený. Tak tyhle ty schody jsme vycházeli několikrát a je to především proto, že hned vedle nás byla vyhlídka na město a zároveň o kousíček nahoru bydlí Jeremy a zatím jsme museli jít. Každopádně tady už čekáme na autobus a vyrážíme na 8hodinovou cestu do našeho cíle, do města Atalaya a odtamtud vyrážíme na naši plavbu. Jeremy nám udělal úplně luxusní sendviče. Dorazili jsme na naše obytko. A jsme unavení. Vstáváme. Samozřejmě jako první před odplutím jsme museli nafouknout rafty a žádná pumpička, ale hezký vlak, který se naplnil vzduchem a stlačil se. První nafukování bylo trošku jako krušnější, ale když to člověk potom dělá každý den, tak už to jde potom samo. Abych pravdu řekla, tak jsem byla lehce nervózní, možná trošku víc, protože takovýhle dobrodružství jsem ještě nezažila a nevěděla jsem vůbec, co mě čeká. A zároveň den předtím tak trošku sprchlo, tím pádem řeka byla prudší a rychlejší. Jeremy nám chtěl ukázat, když se dva proudy potkají, že to vytvoří takovej vodní vír. Tak ale není to tady zrovna, ale viděli jsme ho tam dřív nahoře. Too late to tell you I'm gonna build a world around you. Too far away from me to pull you in and show. Nebudu nic říkat, s kopou se mi vypádluje. I can do with love who tries to bend with me too. What's chasing you? What's chasing you? What's chasing you?
Tam byla Luky a tamhle někam šel Jeremy. A už máme mokrý botičky. Jediný, co je suchý, je klobouk. Ráno vždycky, když jsme vypluli, tak jsme pluli třeba půl hoďky, potom jsme zastavili na nějakém ostrovku nebo břehu, kde jsme se nasnídali a skvělý bylo, že jsme se nemuseli starat, co budeme jíst, protože Jeremy nám to pokaždý připravoval. A tady, jako naše první větší zastávka, jdeme k jezeru Machu Wassi. Let's jump in and Oh, there's the one. that is a limpkin. He's the only bird. Po asi celkem 4 hodinách pádlování jsme dorazili na břeh, odkud jsme šli do džungle hledat místo, kde se utáboříme. Potom, co jsme našli vhodné místo, tak jsme si tu oblast vysekali mačetama a našli potom stromy, které byly vhodné pro zavěšení hamak. Dobrý den. Hned v prvním kempu jsme viděli mravence, kterému se říká bullet ant a není to jen tak, je to proto, že jeho bodnutí bolí jako průstřel kulkou a je jedno z nejbolestivějších bodnutí hmyzem vůbec. Oh yeah, this ball is hot, so probably it's You're falling down like heavy stone. To the muddy waters that Come. you know. Dropped in another day. Never saying what you ought to say. Oh, now your lies are coming. Anyway, Ty kráso, hele, vidíš to? No moc ne, hele. Já jsem viděla vlnky, ale tohle to teda ne. Nechtěla bych tam zahučet, jo? To je fakt ošklivý. Protože vlastně a od stejně tom videu nebude vidět, ale zkrátka řeka jde jedním směrem a pak je tam vymletý úsek ze skály a řeka naráží tam, takže kdyby tam někdo z nás skončil, tak prostě jsme zamletí dolů. hey, anyway, let them know. Tell them how you don't want to love them. Anyway, let them know. Tell them how you don't want to love them.
out free. Připluli jsme do vesničky Shintuya, kde jsme si potřebovali něco koupit a to něco byly žabky nebo Crocsy, protože nás vůbec nenapadlo, že budeme chodit vlastně z vody do vody a že nám boty neuschnou v takových vlhkých podmínkách a myslela jsem si, že na nás budou na každém kroku číhat nějaký jedovatý potvory, který nás kousnou, ale Jeremyho obuv, což byly Crocsy, jakožto jediná obuv na celý týden nás přesvědčil, že to tak opravdu není. Šapky. Šapky, baby. I just need a place to rest my head, to close my eyes and leave, to close my eyes and see I haven't rested since you left. I just need a way to lose the time. Chýlíme se ke konci tohoto videa a já doufám, že se vám líbilo, že jste se pobavili, že jste se třeba něčemu přiučili a nebo jste si prostě jenom odpočali a budu se na vás těšit příště.